schop. Na streamu věnuje nám veškerou péči, naši duši i tělo, jeho urielky léčí. Doktor Chocholoušek dá prostor každé bizar slávě, tak si to laskavě uvědomte v té svojí hlavě. A když už je toho všeho prostě dost, hraje s námi online hry pro radost, takže pokud chceš být už navždy zdejší, pamatuj, čím starší, tím dokonalejší. Jo, to je prostě nás doktor Chocholoušek, s ním dáme si rádi i vína do uše.